Televizí se špičkovou technologií OLED je na trhu mnoho. Já mám rád firmy, které jsou tu s námi dlouho, tím pádem jsou prověřené. Philips mezi takové rozhodně patří. Jejich nová řada získala spoustu ocenění a jako jediná značka nabízí Ambilight, technologii, která ne s obrazem, ale s vaším vnímáním obrazu dokáže dělat kouzla. Philips OLED 935 je řada, kterou vám dneska představím. Určitě vás zajímá spousta specifikací. Je to OLED, takže skvělá černá a bílá, ale já u Philipsu opravdu nemůžu začít ničím jiným než Ambilightem, což je technologie, kterou jiná značka nenabízí. Ambilight je zadní podsvícení televize. Přesně reaguje na to, co se děje na obrazovce a stejné barevné tóny promítá do pozadí. Několika studiemi je dokázáno, že tato technologie díky snížení kontrastu mezi obrazovkou a pozadím šetří váš zrak. Vás jako diváka zajímá, že tím přidává na atmosféře a opticky zvětšuje celou zobrazovací plochu. I z menších úhlopříček tak dokáže tímhle trikem udělat větší plátna. Plátno, to známe z kina. A tyhle telky dostaly ocenění přímo od asociace EIZA právě v kategorii pro co nejlepší domácí kino. Při tom posledním vyhlášení, ne v roce 2016. A shodou okolností při tom posledním vyhlášení získala předešlá řada cenu za nejlepší OLED nákup. Sportovní terminologii bychom řekli, Philips má formu. Zdánlivě je to jenom televize s osvětlením vzadu, ale sofistikovaný software a preciznost, se kterou podsvícení navazuje na obrazovku, jsou až neuvěřitelné. Pokud chcete špičkový zážitek z filmů, sportů, koncertů, tohle oceníte. Samozřejmě ještě trochu více v noci nebo v temnějších místnostech. Zásadním parametrem je rozlišení. 4K Ultra HD je podle mě na dnešní dobu naprosto ideální. Čas masového rozšíření 8K, rozuměj, cenově dostupných 8K modelů teprve přijde a nebude to hned. Jako mnohokrát narazíte na situaci, že máte 4K Ultra HD televizi a pouštíte si na ní HD obsah. Ten obraz bude furt skvělý a ještě lepší bude díky procesoru P5. Moderní procesory už dokáží obraz dopočítávat. Umělá inteligence pracuje s původním materiálem a pomocí neuvěřitelně rychlých operací jej dokáže uměle vylepšovat. Je v tom kus magie. Pro vás by mělo být podstatné, že i když si pustíte video v nižším rozlišení, nebudete nikde vidět kostičky. Tato umělá inteligence se navíc stále učí, takže vylepšuje. Jak to dělá, to ať vám vysvětlí někdo chytřejší než jsem já. Z dalších parametrů vás určitě bude zajímat HDR10 Plus a Dolby Vision. Klíčové technologie pro dynamické zobrazení. Taktéž 100Hz obnovovací frekvence. Rozhodně musím zmínit zvuk. Někdy bývá audio rafinovaně schované do těla televize, zde je naopak nepřehlednutelnou dominantou. Není se čemu divit, já už chápu proč. Repro systém je zkonstruován HiFi legendou Bowers & Wilkins. Sestava obsahuje dvojici vzhůru směrovaných reproduktorů pro Dolby Atmos. Centrální reprák ke zdokonalení přednesu dialogu a vokální čitelnosti, rozuměj, abyste rozuměli hlasům, a také dozadu směřující subwoofer pro co nejlepší basy. Na v úvozovkách reproduktor útelky absolutní paráda. Reprák má 70 W, tohle obstojí u akčního filmu, sportovního přenosu nebo domácí diskotéce. Předsunutá repro soustava dělá z televize unikátní designový kousek do každého obýváku. Jinak je telka krásně tenoučká a samozřejmě zavěsitelná na stěnu. Jenom tam nechte aspoň 10 centiáků, ať má prostor Ambilight. A teď takové povinné opáčko. Televize je samozřejmě chytrá. Zvládá spoustu vychytávek, ale to i levnější modely. Smart TV vám umožní využívat hlasové asistenty, aplikace HBO Go, Netflix nebo Voyo. Hráči ocení Steam Link a speciální Game Mod. Méně už absenci HDMI 2.1, což by se do budoucna mohlo hodit. Herní režim se plně přizpůsobuje akci na obrazovce, je tedy rychlejší v odezvě na změnu obrazu. Zároveň snižuje jazdy od na minimum tak, aby herní situace co nejvíce vynikla. Ne, DVB-T2 tuner si také nemusíte kupovat. To už je uvnitř. Díky operačnímu systému Android si samozřejmě můžete instalovat spoustu dalších aplikací a nastavit si televizi podle sebe. Bývaly doby, kdy vás u televizí mohlo děsit takzvané vypalování obrazu. To už naštěstí neplatí. Nová řada disponuje algoritmem pro detekci statických log a na daném místě lokálně upraví jas a kontrast. Spolu s mikroposunem zobrazení je tak zabráněno vzniku zbytkového obrazu. Složitá věta, která měla jenom zahnat vaše případné obavy z vypalování obrazu. Tohle už moderní chytré televize umí řešit. Řada Philips OLED 935 je k dostání ve velikostech 48, 55 a 65 palců. Tady je jasný, že i když Ambilight zvedne dojem z velikosti obrazovky, větší úhlopříčka bude prostě víc makat.
Respektovaná asociace EISA udělila řadě Philips OLED 935 cenu za nejlepší domácí kino. A já to nebudu zpochybňovat. Pokud hledáte televizi na ranní pohádky a večerní zprávy, najdete levnější modely. Pokud chcete televizi, kde si užijete filmy ve 4K s perfektním zvukem a s unikátní technologií Ambilight, s touhle řadou máte kompletní domácí kino vyřešené.